Dobré odpoledne, dámy a pánové, já vás všechny moc zdravím. Tady je Andrea Kutnerová ze společnosti Albertina Ecomed Praha a já vás dnes provedu seminářem, na který jste se přihlásili. Máme 14.02, tak já bych si dovolila rovnou začít. Případní ještě o pozdělci v uvozovkách se určitě mohou přihlásit později. Na počátku jenom bych chtěla zmínit, jak nejspíše doufám víte, že naše společnost je dodavatelem elektronických informačních zdrojů a jedním z těchto zdrojů jsou právě i elektronické knihy zpřístupňované na platformě ProQuest e-book Central od společnosti ProQuest, respektive Clarivate. A na tuto platformu se dnes společně podíváme, abyste věděli, jak ji co nejlépe využívat. Projdeme si základní funkce a uvidíte dál, jak se vám s platformou bude pracovat. Ještě malinko organizačních slov. Mám za zády také své kolegy, kterým moc děkuji. Jeden z nich je Filip Vojtášek, kterého dovolím si říci, také většina z vás zná. Ten bude tak hodný, že během semináře, kde já budu hovořit, on bude odpovídat na vaše případné dotazy. Vzhledem k tomu, že je nás opravdu poměrně dost, tak během školení prosím právě dotazy psát do chatu, ideálně přímo Filipovi. Měli byste ho vidět vlastně nahoře, nemusíte ho hledat podle abecedy, měl by se vám objevit hned nahoře v rámci chatu. Ale nebojte, i po skončení semináře bude samozřejmě prostor pro ústní dotazy, cokoliv by nebylo jasné, můžeme dořešit, takže záleží na vás, můžete buď během semináře, během školení psát, anebo počkat až po skončení výkladu, řekněme, a potom samozřejmě společně se podíváme, řekneme vaše dotazy a zodpovíme je. Tak, vydržte chvilinku, já si jenom tady zkontroluji. Tak, prima. Takže pojedeme, mohu jenom poprosit o potvrzení, že jsem dobře slyšet a že všechno je vidět, že vidíte úvodní slide. Ano, slyšíme i vidíme. Prima, děkuji moc krát. Jste zlatá. Tak jo, tak jdeme na to. Nebojte, slajdy mám, myslím, že doslova 4 nebo 3 dokonce. Vůbec vás nechci zatěžovat. Samozřejmě je důležité, účelné, aby jsme skočili potom rovnou do platformy, s kterou budete potom pracovat. Tak, takže se posuneme dále. Opravdu jenom stručný přehled, jaké vlastně způsoby získání přístupu k titulům, k platformě existují. Vidíte, mám tady vytažené 3 základní, ty 2 první jsou, řekněme, tradiční. Poslední, o kterém se chci jenom zmínit, nebudu ho dlouho rozebírat, ale chci se určitě o něm zmínit, se řadil poměrně dlouhou dobu do té netradiční formy, ale musíme říci, že vlastně získává na čím dál tím větší zálibě, takže můžeme třeba doufat, že se postupně přesune i také do té tradiční formy. První způsob, předplatné, samozřejmě to je nejznámější forma přístupu, kdy knihovna zpřístupní konkrétní kolekci. Na tom, vlastně jakou kolekci zvolí, samozřejmě záleží zaměření univerzity, ku příkladu rozhodnutí knihovny a tak dále. V této souvislosti chci zmínit, že vlastně aktuálně instituce, které mají přístup ke kolekcím, z nich vlastně ty 3
základní, největší, si maličko popíšeme za chvilinku, mají přístup umožněný prostřednictvím projektu Czech eLib. Takže o tom ale určitě víte. Pokud vlastně tituly v rámci platformy PQEC máte zpřístupněné v rámci předplacené kolekce, tak tím už je jednoznačně dané, že se jedná o neomezený přístup, neomezenou licenci. To znamená, že máte k dispozici v uvozovkách neomezený počet kopií, což je samozřejmě velmi příjemná záležitost. Nikdy se nemůže přihodit, že by kniha byla používána jiným uživatelem. Takže to je určitě fajn. Chci zmínit v této souvislosti také poměrně novinku, že vlastně ProQuest se rozhodl uživatelům, institucím, které mají cokoliv na platformě ProQuest eBook Central poskytnout zdarma takzvanou Open Access Complete kolekci, což mi také přijde velmi, velmi příjemná věc. Stejně jako ostatní kolekce u ProQuestu, já vždycky říkám, že to jsou tekuté písky, protože ty kolekce, ten obsah není statický, ale tituly tam přibývají, ubývají, ale především přibývají. A to se týká samozřejmě i té Open Access Complete kolekce, kde vlastně, když se to začalo zpřístupňovat, což si myslím, že jsou maximálně 2 roky a myslím si, že méně, tak se začínalo zhruba na 2000 titulech a dneska jsem se dívala a už je tam více než 8000 titulů, takže to je určitě fajn. Takže to vlastně vaši uživatelé automaticky mají k dispozici a, jak říkám, ten počet se neustále zvyšuje. Potom existuje, zase samozřejmě knihovny moc dobře znají tento princip, možnost nákupu. Můžete si vybrat konkrétní tituly, které považujete za důležité, můžete je zakoupit a tím pádem vlastně se vytváříte vlastní kolekci. Provede se jednorázová platba a je to trvalý přístup. Tu knihu máte zkrátka koupenou natrvalo. Na rozdíl vlastně od toho minulého způsobu, kde je to předplatné, povětšinou, co jsem nezmínila, je to na jeden rok. Tak a ta poslední varianta je takzvané DDA, Demand Driven Acquisition, což je způsob akvizice založený na principu, že samotní uživatelé vlastně vybírají a navrhují tituly, které by knihovna mohla pořídit, které by se jim hodily. Samozřejmě všechno si to řídí, ale knihovna, ta definuje množinu knih, z kterých potom uživatelé vybírají, množina knih, která se nabídne uživatelům a je to opravdu, není to komplikovaný způsob. Uživatel na uživatelské platformě vyplní krátký formulář, ten se odešle a vlastně pak už to dá do pohybu. Knihovna rozhodne, jestli kniha se hodí, nehodí, jestli náhodou není přístupná na jiné platformě. Pokud není, hodí se, kniha se zakoupí a to buď tedy opět jako trvalý nákup, trvalý přístup, jako ta minulá varianta, případně existují také krátkodobé výpůjčky. Já se u tohoto tématu nechci už zdržovat, ale považovali jsme vlastně za důležité, abychom ho zmínili. Protože, jak jsem říkala, opravdu stává se čím dál oblíbenějším způsobem. Tak, já ještě moc poprosím, jak mluvím, tak já nezvládám kontrolovat chat, tak jestli někdo psal přímo mě, tak moc poprosím, abyste to poslali ještě Filipovi nebo Janě Machonské kolegům, který to pohlídají a pomohou, protože já, jak mluvím, tak opravdu nezvládám ještě kontrolovat ten chat. Moc děkuju.
Tak a jedeme dále. Nebudu vám to tady celé předčítat, to, co vidíte, nebojte, jenom chci vlastně zmínit ty tři hlavní kolekce, o kterých jsem hovořila a které vlastně máte po různu, jak jste sami si vybrali k dispozici. Největší kolekce Academic Complete e-book subscription, polytematická kolekce, jak vidíte, ukázky, příklady vydavatelů, velcí vydavatelé, ale i malí vydavatelé, ale známí vydavatelé důležitých titulů. Jak jsem říkala, nebudu vám tady to předčítat, je to jenom na ukázku a abyste viděli zhruba aktuálně, je tam 225 tisíc plus více než 225 tisíc titulů. Potom již oborově zaměřená kolekce, zase název samozřejmě napovídá. Opět mrkněte jenom bočkem jedním, abyste měli představu, o jaké vydavatele ku příkladu se jedná. Počet titulů zase aktuálně 26 400 plus. Jak jsem zmiňovala, opravdu ten počet se postupně zvyšuje, což je určitě moc fajn. Tak, pardon, omlouvám se. Tak, a poslední, taktéž oborová kolekce, zase podle názvu jednoznačně zařadíte, takže zase nebudu tady přečítat, to se vám opravdu jenom chtěla vytáhnout, abyste se rychle podívali a měli přehled. Vidíte, že opravdu je to široký záběr, přestože to je oborově zaměřeno. Počet titulů aktuálně více než 41 400. Tak, prima. Takže to už jsou všechny slajdy. Už vás nebudu trápit žádným PowerPointem a skočím rovnou do platformy. Tak, já se podívám do taháku. Promiňte, jestli něco jsem vám neupřela. Tak, zase, že v této části ne. Takže toto vlastně uvidíte, pokud si zobrazíte v rámci vaší instituce platformu ProQuest eBook Central. Jak jste si mohli všimnout, já jsem přihlášena jako Univerzita Palackého v Olomouci a tímto samozřejmě velmi děkuji za tuto možnost, že můžeme to ukazovat na vaší platformě. Obsah se samozřejmě bude lišit podle toho, co vlastně vaše konkrétní knihovna má k dispozici, ale to je samozřejmé, jenom abyste nebyli případně překvapeni, že něco potom u vás byste nenašli a něco zase našli navíc, je to jasné. Ještě teď mě napadlo k těm minulým slajdům, abych vám přece jen něco neupřela, že samozřejmě ty varianty, to znamená předplatné, nákup, DDA, jdou křížem krážem kombinovat. Že nemusíte se bát, že by byla možná pouze jedna varianta, že když jde jedna varianta, nejde druhá. Ne, všechno se dá dohromady úplně v pohodě, běžně se to děje kombinovat. Tak a teď tedy zpátky už k uživatelské platformě. Ještě malinkatý úvod, opravdu ProQuest na té platformě celkově má k dispozici více než 2 miliony titulů, takže opravdu je to velké, velké, velké množství, z kterého můžete vybírat, můžou knihovny vybírat. Takže myslím, že to je příjemné, že to je fajn, že opravdu se tam dá najít, co by se vašim uživatelům mohlo hodit. Ještě k tomu přihlášení. Samozřejmě přihlášení zase má každá knihovna trošičku jiné, takže to potom doporučuji přes stránky knihovnu, kontaktovat knihovnu, jaká je nejlepší cesta.
Jak jistě víte, můžete přistupovat k databázím obecně buď napřímo, to znamená, pokud jste v rozsahu IP adres, pokud jste v knihovně, v instituci, anebo potom pomocí vzdáleného přístupu. Vzhledem k tomu, že vlastně platforma PQEC umožňuje, tak jako i jiné platformy, různé vychytávky, funkce, které vlastně si můžete upravit podle sebe a chcete zkrátka s obsahem pracovat podle svého, každý potřebuje něco jiného, takže pro určité činnosti systém potom vám ohlásí, že vyžaduje přihlášení. Opět většina institucí, co vím, samozřejmě má nastaven vzdálený přístup přes Šibolet, to znamená, pokud byste chtěli s knihou podnikat už něco takového, nejenom čtení a vyhledávání, všechno se to samozřejmě ukážeme, nebojte, mluvím například o stahování celé knihy, pokud byste si chtěli v knize zatrhávat, což je možno, zase vám to ukážu, tak potom samozřejmě ten systém už logicky bude vyžadovat to vaše přihlášení. Pokud není nastaven přístup přes Šibolet, co vím, tak se jedná pouze o jednu instituci, tak je samozřejmě jiná varianta přihlášení, vytvoření si osobního účtu, tak jak vlastně jsme byli roky zvyklí dříve a funguje to samozřejmě naprosto, naprosto stejně. Tak jenom, abyste nebyli zaskočeni. Ta hranice, kdy na vás systém zavolá, že chce, abyste se přihlásili, zase záleží na konkrétních institucích, ale toto není nic, co by vás zaskočilo. Tak, jenom v rychlosti se podíváme na vlastně tu horní lištu. Vidíte, že tady nemáme přehršel odkazů. Myslím, že ta platforma opravdu je přívětivá, přehledná, že se tam neztratíte, ale určitě je fajn ukázat vám ty základní věci, abyste je nemuseli hledat, ale abyste věděli, že existují. Vyhledávání tam za chviličku skočíme, aktuálně necháme chvilinku být. Bookshelf, k tomu se také dostaneme, jenom stručně řeknu, co se jedná, je to zkrátka váš osobní prostor, je to přesně to, o čem jsem hovořila před chviličkou, můžete si tam vlastně shromažďovat tituly, které vás zajímají, pokud s knihou budete pracovat, uděláte tam jakoukoliv změnu, poznámku, vaší záložku, zase všechno si ukážeme, nebojte, potom to naleznete v bookshelfu, v tomto vašem osobním jedinečném prostoru. Settings, nastavení, opět na to jste samozřejmě zvyklí. Nejprve skočím, nebo ani neskočím, možnost jazyka. Já, jak vidíte, jsem zůstala v angličtině, nicméně je možnost vlastně přehodit si platformu i do češtiny, pokud byste chtěli. Profil. Tam tedy skočím, ale vidíte, tady samozřejmě jsou obecné údaje, děkujeme za ně, jinak byste tady měli vaše osobní údaje. Můžete si tady nastavit, protože platforma samozřejmě umožňuje i citace, takže pokud preferujete nějaký citační styl, můžete si ho zde defaultně nastavit a změnit. A tato část zase velmi, velmi příjemná, že ProQuest myslí i na jiné uživatele, kteří potřebují trošku jiný přístup, takže můžete si vlastně změnit tu platformu, aby byla přívětivější pro dyslektiky, anebo případně můžete si změnit vlastně na pouze do jako modul pouze textu. To znamená, že potom můžete používat hlasovou čtečku. Zase, kdyby bylo třeba, přijde mi to moc fajn, že ty možnosti tady jsou.
Pod otazníčkem, zase jak jistě vás napadlo, je taková jakoby stručná nápověda, nebudu tam vůbec skákat, není to potřeba, je tam rozděleno podle oblastí, takže zase kdyby jste se dostali do úzkých, tak můžete, případně samozřejmě můžete na knihovnu a případně samozřejmě můžete i na nás. Tak. A posuneme se dále, já se vrátím zpátky takhle na začátek, abyste viděli, jak odkud kam se dostáváme. Obrovské vyhledávací pole, takže samozřejmě můžete vyhledávat přímo z této první stránky. Široké vyhledávání, tak vlastně jak jsme všichni zvyklí, ale já chci pro účely školení skočit sem, přes odkaz Search, kde přeci jenom máme už více možností a máme vlastně všechny ty možnosti, varianty, nabídky pohromadě. Opět krásné veliké vyhledávací pole. Pod ním máte vlastně už takovou jakoby kontextovou malinkou nápovědu pro vyhledávání. Samozřejmě klíčová slova, jasně, používáme běžně. Pokud chceme vyhledávat přesné fráze, zase stejně jako u jiných databází, dáme výrazy do úvozovek a systém bude vyhledávat přesně toto znění. Můžeme používat boolovské logické operátory, zase ukážeme si, ale to myslím, že zvládáte možná lépe než já. A samozřejmě jsou potom možnosti, opět za chvilinku se k tomu dostaneme, kdy můžete výsledky vyhledávání upřesňovat, zužovat, případně rozšiřovat. Zase si to ukážeme. Tak. Tak a já zkusím v této fázi opravdu jednoduché vyhledávání. Něco, co je nám všem zcela jistě milé, jenom abyste viděli, jak vyhledávání funguje. Tak, potvrdila jsem vyhledávání, tak a vidíte, že obrovské množství titulů nám vyskočilo, pokud jsem zadala vyhledávací dotaz Czech Republic. A tady vlastně vidíme první možnosti, kdy můžeme si zúžit, upravit ten náš dotaz, upravit výsledky, protože to je přece jenom hodně výsledků, v tom by se nám špatně orientovalo. Takže cokoliv bychom potřebovali, jazyk si můžeme omezit, samozřejmě autora, pokud chceme, rok vydání, což si myslím, že je poměrně častý filtr, to všechno máme k dispozici. Podíváme se ještě maličko na vlastně konkrétní záznam jednotlivých titulů. Opět přijde mi to fajn, není to dlouhé, jsou tam základní údaje, vidíte, že opravdu přehledné. Už z tohoto místa můžete podnikat s konkrétními tituly různé záležitosti. My si je samozřejmě ukážeme, ale jenom byste věděli, že ta možnost je. Většina vlastně těch funkcí se potom samozřejmě objevuje i na jiných místech, tam, kde vlastně by to uživatelé mohli potřebovat, kde by se jim to hodilo. Takže nebojte, že tu činnost, funkci můžete využívat pouze z jednoho konkrétního místa. Určitě ne. Tak, podíváme se hned na první ikonku, a to je Full Download, který si ukážeme až za chviličku, ale nejprve chci k tomu něco říci. Samozřejmě ProQuest, platforma PQEC, ProQuest e-book Central, nabízí čtení knih online, to je jasné, v online prostředí, na platformě, tam, kde jsme teď. Ale další variantou, která je velmi příjemná, si myslím, je čtení těch titulů offline, to znamená, že nejprve si je stáhnete a potom zase
s určitými podmínkami je můžete číst offline. Nemusíte být připojení, máte tu knihu staženou a můžete ji studovat. Tak, můžete samozřejmě z tohoto místa skočit do knihy a číst, můžete si zobrazit obsah a pak dále se v knize pohybovat, tam jak vás přeskakovat, co vás zajímá. A poslední ikonka je připojení do toho takzvaného bookshelfu, o kterém jsme hovořili. A to já právě v tomto okamžiku udělám, chci vám to ukázat, až se vlastně téměř na konci našeho setkání do bookshelfu podíváme, tam uvidíme veškerou práci, kterou jsme teď společně udělali. Vidíte jednoduché tlačítko, potvrdím, systém defaultně nabídne zařadit tu knihu do složky research, to je tam defaultně nastaveno, ovšem my nemusíme poslechnout. Vidíte, že já jsem tady nadefinovala, jak jsem se na vás připravovala, nějaké další adresáře, případně si můžeme vytvořit zcela nový a dáme tam u příkladu název úterý, potvrdíme a ten titul, vidíte, že se nám tady zaškrtl, že je připojen v bookshelfu. Tak. Prima. Já bych se v tuto chvíli podívala, skočila bych do Edit Research, chci tento vyhledávací dotaz upravit a vidíte, že pokud jsem klikla na Edit Research, dostala jsem se rázem do pokročilého vyhledávání, na rozdíl od toho prvního jednoduchého. Vidíme tady vlastně tři odkazy, tři možnosti. Já vám nejprve chci ukázat nějaké trošičku komplikovanější vyhledávání, ale ne zas moc, nebojte. Takže Czech Republic už si dáme stranou a zkusíme něco úplně jiného. Tak, vidíte, že já jsem se na vás připravovala. Takže dáme nejprve takto. Tak, abychom viděli ten rozdíl. Takže máme dotaz spojený bloovským operátorem. Já myslím, že asi všichni jsme se s tím setkali, ale pokud ne, tak samozřejmě existují nápovědy, a nebo pokud nejste zvyklí vlastně s těmito operátory pracovat, tak dají se tituly samozřejmě vyfiltrovat i jinými způsoby, ale je určitě dobré vědět, že ta možnost tady je. Tak, dáme takto, potvrdíme. Tak, vidí, že máme výsledků 26 970, takže to je pro nás pořád moc, takže chceme to upravit. Já to udělám tímto způsobem, ale zase chci ukázat, samozřejmě můžeme si zvolit různá pole, v kterých chceme vyhledávat. My máme vlastně zvoleno úplně to nejširší možné vyhledávání. Můžeme si zvolit, jestli chceme opravdu přesné znění, to znamená, pokud bychom použili tuto variantu matches, ten systém se bude chovat, jako kdybyste ta slovíčka, ten vyhledávací dotaz dali do úvozovek, případně ta širší varianta, že vlastně chcete slovíčko, které je obsaženo v textu, v klíčových slovech, ale jak jsem říkala, je tady spousta dalších variant pro přesnější zadání dotazu. Stejně tak můžete tady si zadat, kolik potřebujete dalších řádků, které jsou spojeny tím logickým operátorem AND, samozřejmě, na což jste zvyklí. Tak a teď zkusíme ještě upřesnění, zúžení toho dotazu, takhle, jak už to tady je připraveno. A
Tak, prima. Omlouvám se za prokliknutí. Tak a vidíte, že rázem, pokud jsme ten dotaz opravdu upřesnili, to znamená v tomto případě použitím not zúžili, or je zase možnost ten dotaz rozšířit. Rázem máme 1074 výsledků, což samozřejmě pořád je poměrně dost, ale jak jsem zmiňovala, můžeme si zúžit výsledky pomocí těchto parametrů, případně můžeme ještě použít i tuto variantu, tuto možnost. Tak. Tak, chvíli linku, já se zase podívám, zkontroluji, jestli všechno jsem sdělila, co jsem chtěla v této části. Tak, ještě jednu věc vám určitě chci ukázat. Tak ještě jednou proklikneme, potvrdíme vyhledávání a já vám chci ukázat tuto věc, že vy si vlastně každé vyhledávání můžete uložit. Pokud by to opravdu bylo hezky vyspecifikované zadání vyhledávání, tak samozřejmě nechcete po každé to zadávat znovu. Víte, že to budete potřebovat, že to je pro průběžnou práci, potřebujete sledovat novinky, tak jednoduše ve té výsledkové stránce potvrdíte Save this search. Opět můžete si sami pojmenovat to vyhledávání, takže můžeme tam dát seminář, voda, úterý, úplně cokoliv. Můžete si zvolit, jestli vlastně budete si to vyhledávání v uvozovkách hlídat sami, že si to vždycky prosvištíte systémem sami, anebo si můžete zažádat, aby vlastně systém vás upozornil na jakékoliv nové výsledky. Můžete si stanovit, za jak dlouho, v jakém limitu vlastně systém má tu informaci pro vás hlídat a přijde vám do e-mailu informace. Tak já zvolím, že si budu hlídat novinky sama. Tak a je to uloženo a ještě jednou skočíme společně pod odkaz vyhledávání. Advanced jsme probrali. Chci vám ukázat, kam se ta uložená vyhledávání ukládají, takže logicky pod Save Searches. Tak a máme tady vlastně opět tři možnosti. Během vašeho přihlášení vlastně se vám také ukládají vyhledávání, ale jakmile se odhlásíte, případně vás odhlásí systém, tak samozřejmě vyhledávání, která jste si přímo neuložili, tak samozřejmě zmizí. Takže se podíváme na ta uložená vyhledávání. To naše je toto, jak vidíte, poslední. Můžeme buď rovnou znovu prosvištět systémem, můžeme samozřejmě upravit a můžeme si nastavit, můžeme se podívat na ty aktuální výsledky. Tak. A už jenom v rychlosti zmíním ještě prohledávání Browse Subject, to znamená prohledávání na základě oborů. Klasika, nic komplikovaného, pokud opravdu nevíte, tak můžete samozřejmě zužovat výsledky podle vědních oborů, podle oblastí. Tak. Prima. Tak a teď se podíváme samozřejmě na to, co vás také zcela jistě zajímá, a to je práce s knihou. Když už si vyhledáme nějaké tituly, které nás zajímají, tak co a jak s tou konkrétní knihou můžeme podnikat, můžeme dělat. Tak, já tady si něco vyberu, co by se nám mohlo hodit.
Tak, prima. Takže jednoduše jsem klikla na odkaz, na název, na titul knihy. Tak ještě se omlouvám, za chviličku hned pochopíte, co vlastně hledám. Tak, prima, toto je ta kniha, kterou potřebujeme. Tak, jsme vlastně na detailu toho titulu, zase přijde mi přehledné informace, srozumitelné, nic nadbytečného. Máme tady tři části. Můžeme knihu okamžitě začít číst online, můžeme si celou knihu stáhnout, to uděláme za chviličku. Můžeme z tohoto místa ji připojit do naší knihovničky, do bookshelfu. Můžeme sdílet link do této knihy, což je také určitě fajn, pokud potřebuju kolegovi nebo kamarádovi, studentovi poslat. Sdílet s ním tuto knihu chcete, abyste na ní také podíval, takže tato možnost je. A jak už jsem také zmiňovala, knihu můžeme samozřejmě také citovat. Střední část. Zase samozřejmě identifikační údaje, to je jasné. Opět i z tohoto místa můžeme knihu číst, můžeme stáhnout celou knihu. A co je určitě fajn, co je zajímavé, můžeme stahovat kapitoly do PDF formátu. Ještě se k tomu vrátím, ale chci upozornit na tuto část. Vidíte, že vlastně tato kniha je chráněná DRM. To znamená, že existují limity pro kopírování a pro tištění, které jsou platné 24 hodin. Tak. Prima. Ještě v této souvislosti mě napadá, já jsem hledala schválně tedy titul, který právě je chráněný DRM, ale v ProQuestu, vlastně na platformě už existuje velké množství titulů bez té DRM ochrany, DRM free, takže jenom abyste věděli, což je také určitě velmi, velmi příjemná záležitost. Pokud tedy neuvidíte limity na tisk a na kopírování, bude tam informace, že vlastně tato kniha není chráněná DRM a tedy vlastně všechno je v pořádku a žádná omezení neexistují. Stahování kapitol do formátu PDF, jednoduché, kliknete, potvrdíte, vyberete si samozřejmě kapitolu, kterou chcete a musíte se vejít do toho denního limitu, ale vzhledem k tomu, že se vám to uloží v formátu PDF, tak je to něco, co vám následně nezmizí, přestože to je chráněno DRM, ale zůstává vám k dispozici. Tak to bychom měli a teď se podíváme na to stažení celého titulu. Ukážu vám to. Takže jsme se rozhodli, že tuto knihu potřebujeme, že ji budu studovat výhledově. Vezmu si ji sebou v fotokách na chalupu. Takže si ji stáhnu, abych ji mohla číst online, nemusela jsem se připojovat. Takže jednoduše kliknu na Download book a jak vidíte, vyskočí vám opět podle mého názoru jednoduchý formulář. Systém vás bude navádět, zvolíte si variantu, kterou potřebujete. Já nechám tuto variantu, používám vlastní počítač, potvrdím. A abyste mohli ty stažené knihy platformy PQEC používat, aby vůbec to stažení bylo možné. Potřebujete aplikaci Adobe Digital Editions, jednoduchá aplikace, která je zdarma a vlastně v rámci té aplikace získáte i takzvané Adobe ID. A co je také určitě fajn, pomocí toho jednoho Adobe ID můžete vlastně ten titul číst, exportovat až na 6 dalších zařízení.
Já už Adobe Digital Editions mám samozřejmě nainstalováno, takže potvrdím, že můžeme se posunout dále, ale kdyby ne, tak jak jsem zmiňovala, systém vás navede. Takže potvrdíme, že hotovo, Adobe Digital Editions máme nainstalováno. Zde si vyberu, na jak dlouho si zvolený titul chci vlastně v úvozovkách vypůjčit, stáhnout. Opět záleží to na jednotlivých institucích, jaká pravidla mají nastavena. V tomto případě vidíte, že si můžu vybrat ze 4 možností. Já zvolím 1 den. Můžete si vybrat, v jakém formátu chcete titul stáhnout. Ne vždycky jsou tam k dispozici oba, což je jasné, ale jenom upozorňuji a potvrdíte stažení knihy. Tak, dáme OK. Tak a vidíte, že už se mi otevřela aplikace Adobe Digital Editions. Já ještě skočím sem, abyste viděli vlastně všechny tituly, které tam jsou. Zde se nebudeme příliš dlouho zdržovat. Myslím, že je to přehledné, jednoduché. Vidíte, že vlastně jsou zde i tituly, které už expirovaly. A ten náš titul máme, teď se omlouvám, on bude asi nahoře. Tak. Tak. A vždy vidíte vlastně, kolik času máte k dispozici. Takže tady je ten náš, to znamená 23 hodin. Já jsem se připravovala, takže tady mám titul, kde mám už pouze 19 hodin a tak dále. A zůstane vám tady vlastně nějaký čas viset i tituly, které už jsou expirované. Jakmile ten čas uběhne, který vlastně máte k dispozici, tak ta kniha přestane samozřejmě logicky, neboť má ochranu DRM, být přístupná a už ji nelze číst. Jak jsem zmiňovala, nebudeme se zde příliš zdržovat. Myslím, že to opravdu je jednoduché, přehledné. Když titul chcete číst, můžete vlastně i v rámci ADE si vkládat záložky, poznámky. Takže nebudeme se opravdu tady zdržovat, to potom možná to už znáte ještě ke všemu. Tak především záložky, poznámky můžeme vkládat na platformě, to si hned ukážeme. Tak prima, takže já odejdu z ADE, Adobe Digital Editions. Tak a Podíváme se na poslední velkou část a píše důležitou než velkou, nebojte, máme 14.45 a to je, když chcete knihu číst online. Takže klikneme jednoduše, že knihu chceme číst. Tady si překlikneme takhle, aby jsme to měli příjemnější. Tak a vlastně už jsme přímo knize. Vidíte zase levá část pro nějaké další funkce, vychytávky, přehled obsahu a pravá část už přímo kniha, přímo texty, obrázky, co potřebujeme. Proběhneme v rychlosti tyto ikonky. Book details, tam vlastně jsme, není potřeba nic dodávat, můžeme skočit do obsahu. Určitě chci upozornit na toto. Annotations, poznámky, pod touto hvězdičkou najdete následně jakékoliv vaše osobní zásahy, poznámky, zabarvení, co zkrátka v rámci toho konkrétního titulu uděláte. To si hned ukážeme, ale chtěla jsem, abyste věděli, kde to potom naleznete. A můžete samozřejmě vyhledávat přímo v té knize. Tak, a my se vrhneme už takhle sem. Já si tady nalistuju nějaký
nějaký text, aby se nám to příjemně dělalo. Vidíte, že spousta ikonek, všechny nebudeme procházet, s některými jsme se už setkali, jak jsem zmiňovala, i z tohoto místa můžete stahovat celou knihu, můžete si tisknout, stahovat kapitoly a tak dále. Můžete knihu si přihodit do bookshelfu, ale já vám chci ukázat hlavně toto, a to je opravdu už konkrétní práce s knihou, zabarování, vkládání záložek, vkládání poznámek. Já jsem třeba na výšce barvy úplně milovala, já jsem ty knihy po mně, chudák, kdo je dostal. Takže k dispozici je to i v elektronické podobě. Jednoduše označíme si text, který nás zajímá, který chceme zvýraznit a můžeme si ho takto barevně označit. Barev máme k dispozici dost. Takže takhle jednoduchým způsobem pokračujeme. Pokud bychom chtěli tuto část skopírovat, použijeme toto tlačítko. V podstatě je to opravdu CTRL-C, CTRL-V. Potřebujeme výkusek, poslat ho kolegovi, nebo si ho prostě pro sebe opravdu malý odstaveček uložit. Budeme s tím dále pracovat, potřebujeme ho. Takže tímto způsobem. A co je také moc fajn, můžeme do textu si vkládat vlastní poznámky. Takže jednoduše si tady napíšu informaci. Tak. Abych nezapomněla a uložím. Tak jako v papírových knihách můžeme si vkládat elektronické virtuální záložky. Zase jednoduchým způsobem můžeme samozřejmě použít i tu nabídku v liště nahoře. Tak a jak jsem zmiňovala, všechny tyto naše poznámky, zabarvení, označení potom nalezneme pod touto hvězdičkou, kde si můžeme rozkliknout a vidíme přesně, co jsme udělali, kde jsme si co zabarvili, kde jsme si co založili a tak dále. Můžeme to následně po práci ještě projít, případně něco vyhodit, upravit a tak dále. Co je určitě fajn, že vlastně kniha, kterou jakýmkoliv způsobem vy vlastním změníte v uvozovkách, to znamená dáte si tam záložku, poznámku, barvu, tak se vám automaticky uloží do toho vašeho unikátního osobního prostoru do bookshelfu. Takže nebojte, že byste pracovali s knihou, označili si spoustu věcí a potom vám to zmizelo. Ne, zůstane to defaultně v bookshelfu, což je určitě fajn. Tak. Já ještě si tady zkontroluji zase tahák. Tak, to jsem vám řekla. Prima. Tak, a tento okamžik už můžeme společně skočit, podívat se do bookshelfu, do té naší takzvané knihovničky. Tak a zase vidíte úprava stejná. Máme tady na levé straně přehledy, seznam našich adresářů. Nahoře vidíme vlastně defaultní adresáře, aby se nám v bookshelfu dobře orientovalo. Můžeme si rovnou zobrazit tituly knihy, kde jsme opravdu něco označovali, kde jsme si dávali nějaké poznámky. Můžeme samozřejmě si zobrazit tituly v rámci jednotlivých adresářů. Co je určitě také příjemné, že vlastně jeden titul nemusíte mít pouze v jednom adresáři, pokud se stane, že ho potřebujete ve vícero, je to úplně v pořádku, je to možné. Zase stejně tak adresářů můžete mít, kolik potřebujete. Tak, jak jsem zmiňovala, vlastně defaultně vidíte, že nás to hodilo do toho adresáře Research, ale my se rozhodneme,
že vlastně tento titul nechceme mít v tomto adresáři, my se ho chceme přesunout jinam. Takže jednoduše ikonka rozšířených funkcí chceme skopírovat do jiného adresáře. Opravdu jednoduché. Potvrdíme a je tam. Tak, takže se nám změnil počet a titul je v pořádku tam, kde ho potřebujeme. Ještě chci na tomto místě říci, že můžete vlastně pracovat i s těmi adresáři jako s celky, to znamená, ukazuji, můžete sdílet link do toho adresáře konkrétního tohoto. Zase určitě příjemná funkce, pokud spolupracujete s někým, stejně tak můžete si obsah poslat e-mailem, můžete obsah si exportovat a zase můžete vlastně citovat, pokud bude třeba. Tak. Tak chvilinku, já se jenom podívám. Tak, prima. Tak já ještě přemýšlím, dívám se, jestli něco důležitého nechci dodat. Tak a mám pocit, že ne. Takže já teď poprosím ještě kolegu Filipa, jestli tam byl nějaký dotaz, který bychom rádi sdíleli. A samozřejmě v tuto chvíli otvírám plénum a budeme rádi za další dotazy. Tentokrát už můžete samozřejmě ústně a moc rádi vám je zodpovíme. Dobré odpoledne, tady je Filip Vojtášek, jenom vsuvka, průběžně jsem odpovídal na dotazy, které se týkaly někoho konkrétního, takže to pak šlo privátním chatem zpátky. Prima, děkuji. Tak opravdu cokoliv by vás napadlo, kde jsem třeba nebyla, jsem něco dostatečně nevysvětlila, nebo cokoliv vás napadne, Klidně, teď už si odmutujte mikrofon a můžeme to takto společně probrat. Tak zdá se, že žádné dotazy. Já se podívám ještě, jestli mě něco nenapadne, nebo jestli kolegy moje něco nenapadne, co by bylo důležité a já jsem to třeba opomněla, nebo neřekla. Můžu využít vteřinky teď? Určitě. Dostal jsem několik dotazů týkajících se DDA, respektive jestli plánujeme školení nebo prezentaci týkající se DDA, respektive co DDA obnáší, aspoň takový úvod do problematiky, řekněme. Tak odpověď zní ano, s kolegyní Andreou se domluvíme o nějakých termínech a určitě vás budeme informovat. Prima, děkuji. Dobře, tak zdá se, že dotazy nejsou aktuálně. Tak my tedy moc poděkujeme
za účast, trošku jsem přetáhla, tak se omlouvám. Jak jsme zmiňovali, nahrávali jsme školení, takže kdo měl zájem, tak určitě pošleme. A kdyby cokoliv, na cokoliv jste narazili během práce na platformě, tak samozřejmě knihovna vaše je k dispozici a my jsme samozřejmě rádi také k dispozici s jakoukoliv pomocí nebo požadavkem, takže určitě se na nás můžete obrátit. Tak jo, tak moc děkujeme a přejeme ještě hezké odpoledne. Mějte se hezky a někdy zase třeba naslyšenou nebo i naviděnou. Shledanou. Naschledanou, děkujeme. Naschledanou, taky děkujeme.